Bene alla C! Dai! Fodor! Tak. Jde lár, kotrár, dám asi. Chce něco říct? No, projedeme si po zkušeným vedení vaše hodnosti, čisté zbraně, úbor. Kluci, běžte pro nosítka, nosítka jsou v druhé. Běžte do vtlaku, hned jsem u vás. Kluci, za toho, za nohy, jo, za nohy. Tři, dva, hop. Chtělo by to nějakou vláhu? Kluci, pomožte mi ho naložit, takhle, podělně. Počkejte, jo? Doktor, potřebujeme takové oba. Medík! Skuč tam k němu, jestli má tlakový obvaz. Počkejte, jo? Jsi v pohodě? Dobrý? O, dobrý. Jdeme, na ošetřovnu. Konem, kluci, pomožte jim, každý dva to vedou z každé strany. I dopředu. Až lakého dva. Takové oba potřebuje. Dešte mu to vklaku. A jděte na ošetřovnu. Doktor, takové oba. Dva na každé straně. Ještě jeden do záru. Dobrý. Nastal krát. Kluci, při těchto hraněních se nehledí na to, jestli je to sterilní nebo nesterilní, to čím obvazujete. Ty musíte v rychlosti zastavit krácení. Obzvláště pokud je tepený. To poznáte tak, že ta krev pulzuje. Nemusí stříkat, ale vytíká v pulzech. Takže co nejvíc do tlaku a ještě na tu ránu tlačit, když budete nést toho člověka. Centrálně stabilizovaný. Jedem, dva a dva a jdeme na ošetřovnu. Op! Zase směr. Teď k tomu spíš. Klidou. Unesli nám generála. To je pruser. Tady ztratili teroristi. Dementa. Oni to neunesou, ty králo. Počkej, já jsem říkal.